doporučujeme šáhnout po takzvané švancarovo dietě. Vyvětrat kostru šorem ideálně na špilas a nebaštit mnoho šniclů. Kde teďka jsi na té cestě? Jsi někde na půl mezi Survivorem a Králem chlebíčku? Jsem 90 kilo a už to jako hlídám trošku. Jsem takovej, že když se mám chlebíček nebo svíčku, tak přiberu. No, pak a chlebíček pořád jako jo, je to v tvým repertoáru? Tak musí být s vlašáčkem. Tak... No. Honzo, já vím, že fotbalisti rádi po vítězných zápasech se staví třeba cestou na fast foodu, jo? Je to ten největší prohřešek z tvého pohledu? No tak z mýho vůbec, tyjo, že jo? No tak oni myslí ty velký fast foody. Já to rozumím. Já si myslím, že když jsi sportovec, tak asi bys měl tu životosprávu nějak dodržovat, že jo? Ale nejhorší je určitě tam bude asi ten alkohol. Jo? To je nejhorší, jo? No to je nejhorší. Z vlastní zkušenosti to vím, že ten alkohol to je nejvíc, jde nahoru. A co konkrétně? Pivo. No tak nejhorší je pivo, že jo? Je to nejhorší? Mm. Ale víno a míchaný. Taky... A víno... Víno ne, víno ne? Dobrý. Víno říkají, že dobrý. Víno je cajek, obzvlášť bílý nějaký. A tam je taky cukr, ale ne? No ale minimálně. Nesmí se pít polosladký, musí se pít suchý. Jo. Karel vypadá jako výborně, mám pocit, tak jak moc na to dbáš? Hodně. Manželka je lékařka, takže já to tam mám pěkně připravený, takže já mám 85 kilo, a takže já se držím. No. Jo, fast foody nejsou. Fast foody ne. A pivo? Pivo máme skoro nepiju vůbec, a když si dám víno, no, jo. Díle. No. Honzo, co pizza? Taky se tam o ní mluvilo. Pizza je jako blbý, no. Samozřejmě ta bílá mouka, to jde nahoru hned, ale já říkám, já nejsem moc dietolog, který se mě podíváte, tak asi... To je, hele, že bych dělal zdravý jídelníčky. To je úplně jedno, hlavně, že se bavíme o žrádle. Co je taková tvoje největší paráda? Úplně jako, nejvíc, no. Co já jako nejradši jim? Co nejradši připravuješ? Hmm. To je mi jedno, co nejradši připravuju. Já mám rád hlavně, když jsou jako skvělý suroviny. Strašně rád mám ryby, strašně rád mám zvěřinu a co já osobně mám nejradši je řízek telecí. Smažený. Ale ne ve friťáku. A co máme my v paneláku, vole, dělat? Pánvičku máš? Pánvičku máš. Tak na pánvičce. Dobře. Co dortíčky, kávičky? Já vůbec, to jde mimo mě. Hmm. To a co k tomu telecímu řízku? Telecí řízek, já nejradši bramborová kaše. Bramborová kaše. No. S muškátovým oříškem ovšem. A já k tomu ještě jebnu hořticu. Hořčicou. Ty vole, se spotil, dívej. Normálně hořčica. To byla taková tečka, kremskou, no, kremskou, kterou jsme ani nedoufali. Kremskou, jo. No, anebo do rýže si dávám tatarku, to jsou dobroty jako svině. Tak to je potom úplně jedno, jaký máš ten řízek. Ty jsi to teď úplně rozstřelil. Rozstřelil a pokračujme o tom jídle, to je dobrý. To je... Ne, já už do to rýže tatarku, jo. Mm. Do rýže tatarku, no. Do rýže tatarku. Kumpao s rýžou a potom nemůže tatarka. Být víc nic. Do rýži s tatarkou. Ale udělal bys mu nějaký speciální chlebíček, co bys tam dal? No tak jak ho poslouchám, tak ananás, šunka, majonéza. Krymská hořčice. Krymská hořčice. Mm. Co? Na schranu. A trošku kokosu, viď? Chlebíkosu. Tak to je už je úplně odvolání. Sledujte kanály O2 TV Sport, kde najdete další zajímavé ukázky a rozhovory.